Ahoj, zdravím vás všechny. Moje jméno je Charlie Greenberg a jsem spisovatel. Dneska pokračujeme v dalším díle, kde budeme číst moji knihu Legendy Atalien. Zatím jsme se v průběhu našeho příběhu dostali až do hlavního města Daidie, kam William a jeho sestra... Aiden a Nana společně s ním museli utéct před vpádem Lordeonu. William dlouho váhal, jestli by byl schopen stát se rytířem řádu Atalian pod vedením Norda Asena, mistra, svého mistra Norda Asena. A nakonec jsme zjistili v minulém čtení, že by to pravděpodobně neudělal, pokud by nepřišlo takovéhle, řekněme, silové rozhodnutí osudu, kdy museli utéct, aby nezůstali nebo nebyli zotročeni Lordeony, ale aby zůstali svobodnými. Dneska budeme pokračovat v čtení kapitolu, která se jmenuje Mlžné cesty a protože tato kapitola je docela krátká, tak si potom dáme ještě jednu kapitolu, čili dneska se můžete těšit na dva kousky. <laughs> tak, pítí mám nachystané, všechno svítí, všechno funguje, můžeme začít. Mlžné cesty Uběhly tři noci a dny a následujícího rána mladí lidé plánovali vyrazit na jich nakupovali trvanlivé zásoby na cestu, aby nemuseli zastavovat ve vesnicích po cestě. Bránu města minuli krátce po úsvitu. Město bylo již od rána neklidné a bylo v něm cítit stoupající napětí a obavy z nadcházejících zítřků, které se král marně snažil potlačit. Překročili řeku Batris. Minuli malé ubočí, které by je vedlo mimo jejich směr na západ a, až z dálky, a už z dálky viděli hory, které se v oparu schovávaly daleko od nich, jen co slunce, zakončilo pouť, utábořili se v malém lesíku, nedaleko jedné z osad, kde bylo v okolí, kterých bylo v okolí hlavního města hojně. Ujeli jsme kus cesty, odpočiníme si. Tady nám nehrozí žádné nebezpečí, rozhodl Vil s jistotou v hlase, když se skakoval z koně. Rychle si zvykl na měkkou postel, proto byl návrat do tvrdých lesních podmínek nevítanou změnou. I přesto si dokázali první noc zpět v lesích odpočinout. Na oblohu se dotáhly tmavé mraky, díky větru ze severu, čímž zakryli výhled na lesknoucí se noční oblohu. Vil ještě před usnutím tušil, že další den bude chmurné počasí. Jenom si přál, aby aspoň nepršelo. Mlha? Nevěřícně si pomyslel Vil, když ráno otevřel oči. Rozhlédl se do dokola, aby se ujistil, že ho neklame zrak. Byli zahaleni mlhou hustou, že nebylo vidět dál než pět kroků před sebe. Vil vzbudil sestry a po rychlé snídani se vyhoupili do sedel a pokračovali dál. Mladý muž věděl, že se musí držet přímým jižním směrem. Čekala je cesta okolo skal a někdy i náročné překročení jejich vyvýšenin. Za nedlouho se kolem začaly objevovat trčící kameny, které jasně signalizovaly blížící se pohorkatou oblast. Opatrně a pomalej než William plánoval, prostoupili nebezpečnou krajinou. Eileen byla zima. Její přestože byla dobře oblečená, Anna naříkala, že se jí to místo ale vůbec nelíbí. William, který si nebyl jist, stále hleděl na mapu a snažil se v okolí rozeznat alespoň jedno záchytné místo na chvíli zastavil a se skočil z koně. Rozhlížel se okolo, ale ani náhodou nemohl najít správný směr. Snažil se určit světové strany, protože si byl vědom, že je cesta vedla mírně na východ a bylo pravděpodobné, že sjeli ze směru. Ani jediný paprsek slunce nepronikl přes hustou clonu bílého závoje. Ne, to snad ne, Zaupěl William a padl na kolena. Co mám dělat? Co se děje? Ptala se Eileen, která šla i s Nanou za svým bratrem. Ztratili jsme se. Nevím, kde jsme, vysvětlilo bratr. Beznaděj ho zahnala do kouta. Nedokázal vymyslet žádné řešení. Nebyl schopen už téměř ničeho. Ocitl se na pokraji rezignace. Nana bratra objala. S nečekanou nadějí v hlase řekla. Vedeš nás skvěle už celé dny a noce. Věřím, že opět najdeš správnou cestu a budeme zase pokračovat. Věříme ti, bratře, dovedeš nás do cíle. Přidala se Eileen a objela ho také. William znovu procitl. Ucítil přízeň svých nejbližších. Uvědomil si, jaká všechna nebezpečí jejíž potkala a stejně stále pokračují dál. Děkuji vám za důvěru, mé milované sestry. Cestu v nezeskal najdeme. Už tomu taky věřím, řekl rozhodně. Vzal, vstal a služil mapu. Vložili zpět do příruční kapsy u koně a rozhledl se okolo. Co to děláš? Zeptala se na překvapeně. Věřím. A proto nepotřebuju mapu. Cesta je v mém srdci. Pojďte, jedeme. William obklopený zvláštní září, kterou mohli dívky i v mlze spatřit, vyrazil na cestu dál. Opar jako zázrakem během několika chvil zcela opadl a ukázalo se, že je cesta vedla správným směrem. Mnohdy jenom rozhodnutí něco udělat změní celou situaci, protože uvnitř jsme to již udělali. Vzpomněl si William na úryvek z knihy Legendy Atalien. Tenhle moment popsal jsem ho v 17 letech, takže ano, může být takový, řekněme, lehce naivní. Je to tak. Na druhou stranu je to něco, co se nám v životě ale opravdu stává my se zastavíme v nějaké mlze, to můžou být nějaké okolnosti, nějaká životní situace, nějaké změny, ve kterých se třeba neumíme vyznat nebo cokoliv a máme pocit, že jsme ztracení a tak nějak tápeme okolo. A přitom mnohdy by prostě stačilo jenom jít a pokračovat dál a počkat, až tady ta mlha, tady, ten, tady to nejasno okolo nás prostě zmizí. Prostě jenom jít dál, nezastavovat se. Spousta příruček a, a rádců a, a vůbec nastavení třeba, jak to mají vojáci a podobně, tak by vám řekli, hlavně se nezastavujte. Zůstat stát je jasná smrt. Vy se musíte neustále pohybovat někam. Pohybujte se. Pohybujte se. A o tomto vlastně je. neustrnout na místě, ale prostě jít dál. Možná chvilku půjdete špatně, ale potom se zase na tu cestu třeba vrátíte, ale hlavně běžte dál. Pokračovali další dva dny směrem na jejich klesům hlubokých dubů. V je nikdo nesledoval, jak William zjistil pravidelnými obchůzkami po okolí jejich tábořiště. Potkali méně vesnic, než při cestě do Dajdie. Většinou nocovali na kraji lesů, kde se ukrývali za velkými stromy. Pátého dne cesty do Dajdie se utábořili za rozložitými keři, kde rozdělali malý oheň. Udržovali jej záměrně malý, aby jim dával teplo a přitom nevyzařoval mnoho světla. William byl na stráži. Už třetí noc za sebou nespol. Pouze těsně před svítáním hlídala na chvíli Eileen. Tuhle noc to však bylo jiné. William hlídkoval pohodlně opřený ostrom s lukem v ruce. Díval se do ohně a ve své mysli nechal plynout vzpomínky na rodiče a přátele, které nechal daleko za sebou. Náhle se rychle otočil směrem k cestě. Něco uslyšel. Hned sáhl po šípu a založil jej do luku. Vyskočil na nohy. Nespouštěl oči z míst, odkud zvuk zaslechl. V šeru ohně se postupně vynořovala zahalená postava v kápi. Kdo jsi? křikl William. Postava na místo odpovědi udělala další krok směrem k němu. Co chceš? vykřikl hlasitě, aby probudil sestry a ještě o kousek víc natáhl těti luku. Nana a Eileen stuhly hrůzou. Muž zvedl ruku, aby si sundal kápy. William sklonil luk a radostně zavolal. Norde! Jsem rád, že vidím tebe a tvé sestry živé a zdravé. Po útoku Lordeonu jsem měl spoustu práce, ale věřil jsem, že se setkáme. Opět naše cesty svedl osud, řekl mistr klidným hlasem. Konečně, po dlouhé době sevření napětí a obav, Williama zalil pocit klidu. Nord Asen, k vašim službám, představil se rytíř dívkám sestry se s úlevou muži představili. Cestujeme už 15 dní se zastávkou v Dajdy. Hlavní město mi připadalo bezpečné, proto nepřipadalo bezpečné, proto jsme se vydali za vámi na jich. Jsi dobrý vůdce, dostali, se, dostali jste se daleko. Hned ráno se vydáme s kratkou do tábora Atalien. Ulehli ke spánku až na Norda, který hlídal pozbytek noci, aby si vysílený William mohl odpočinout. Nord, Uleva, konečně najdou lesy hlubokých dubů, takže navazuju na to téma, o kterém jsem mluvil před chvilkou, o tom, že prostě jít do předu, jít ku předu k nějakému cíli. Možná nemusí být úplně jasný, ale běžte k cíli. Ono se po cestě všechno možná tak nějak samo semele, samo ukáže, a už jenom to, že jste byli odvážní a šli jste ku předu. Tak pro vás může znamenat tu výhodu, že vám bude z hůry nějakým kouzlem, zázrakem, hnutím osudu pomoženo, abyste svého cíle dosáhli tou nejlepší možnou cestou. Další den ráno naskočili na koně, aby byli co nejdříve v bezpečí. William přenechal všechny starosti větru, protože před sebou viděl Norda, svůj vzor, kterému věřil ze všeho nejvíc a kde se ukázal, když pomoc nejvíc potřeboval. Během každé zastávky Nordžáka zkoušel ze všeho, co ho učil před odjezdem z Anterpy. Lukostřelba, boj bez zbraně, rozcvička podle mistra Jutea a posilování. Po třech dnech rychlé cesty konečně zahlédli z nízkého horizontu hranici lesa hlubokých dubů. Takové stromy Grimbergovi ještě neviděli. Silné vysoké kmeny s košatými temně zelenými korunami působily magicky. Když zafoukal jižní vítr, ucítili silnou, příjemnou vůní plání před lesem. Linie stromů se zdála nekonečná kaminom, lidský zrak dohlédl. Už tam skoro jsme, pronesl klidně Nord. Dívky vypadaly radostněji, už se těšili, jak se zbaví jízdy v sedle a snad konečně budou zase spát v posteli. Pojedeme ještě kousek a rozložíme malý tábor. Ještě jednu noc zůstaneme mimo hradby tábora. Dojeli bychom tam až pozdě v noci, Les v tuto dobu bývá nebezpečný pro ty, kdo jim jedou poprvé, dodal mistr Asen. William s Nordem seděli dlouho do noci u ohně, aby si povyprávili, co všechno se stalo. Mladý muž vyprávěl celý příběh od prvního dne napadení až do společného shledání. Když ukončil vyčerpávající vyprávění, poslal ho Nord odpočívat. Posledního dne cesty z Anterpy ze severu na jich Deoranu je čekali jenom dvě hodiny jízdy. Nord je přivedl až k tajemné hranici lesa, kde zastavil. V lese se neohlížejte. Jeďte stále rovně a nemluvte. Později pochopíte. Vnořil se do šera lesa, které začínalo hned s dopadem prvního stínu listů. William se sestrami ho následovali. Sotva projeli mezi prvními kmeny, Padla úplná tma, v níž těžce pátrali pohledem, aby vůbec něco viděli, dokud si oči nepřivykly. Do dusotu kopit se začaly přidávat další tajemné zvuky skřeky, pískání, chroptění a hrabání. V dálce se objevovala malá červená světelka, jako červené oči pozorující toho, kdo se odvážil projet. Kdyby před sebou neviděli jet mistra Asena, jistě by se báli, možná by se vrátili. Za nedlouho se začaly koruny mohutných krásných stromů otevírat a místy dokonce dopadal pruh světla na lesní porost. Malé sluneční ostrůvky kreslené mapy posilám lesa stále hustěji, až se slily v jednu osvětlenou louku, která je navedla k opevnění. Naproti ním stály hradby ze světlého kamene vyhnané tak vysoko, aby odrazily velký počet nepřátel. Jejich jednolitost přerušovala jenom těžká dřevěná brána s lesklými panty. Většina hradeb byla sice mechem porostlá, ale věž tyčí, tyčící se do výšky hned za nimi dodávala opevnění důvěryhodnosti. ještě hezčí než Dajdie, špitla tiše Nana, ale každý ji slyšel. Rád vás vidím, mistře Asane, ozvalo se zvolání od strážného zvěže přímo nad hlavní branou. William se ohledl nahoru, aby zjistil, kdo to promluvil. Stály tam dva muži sluky v rukou a meči za pasem. Brána se s rachotem otevřela, aby mohli nově přijíždějící věty dovnitř. William zůstal v úžasu. Nevěděl, kam se podívat dřív. Muži v atelianských zbrojích, ženy s dětmi, které bosýma nohama pobíhaly po leskle zeleném trávníku. Nebylo vidět kousek vyšlapané zeleně. Z celého prostoru na něj působila příjemná energie. Teď ještě víc, souhlasil se sestrou. Tábor je mnohem hezčí než Dajdie. Tak pojedeš už? zavolal na něj se zhora strážný. William nechal koně popojít o několik kroků, aby mohli bránu zase zavřít. Ležilo před ním rozlehlé náměstí s katedrálou uprostřed. Z důstojné, jednoduché budovy trčela do výše věž. Zdobená brána dovnitř dala tušit dlouhou chodbu, která vedla do rozsáhlé místnosti, v níž slunce prosvítalo skrz barevné okenní vitráže. Po obou stranách katedrály se vinuly cesty do kopce, ta po levé straně vedla k několika desítkám chalup a domkům. Po druhé straně vpravo vedla k domkům, které sloužily jako řemeslné dílny. Na vrcholu malého kopce, nad kovárnou, s skladem jídla a pekárnou stála krásná majestátní knihovna s okny ve střeše. Jeli přímo k bráně katedrály na náměstí. Seskočili z koní vedle vchodu, ale Nord je s vednutím ruky zastavil. Mluvte jenom, když budete tázáni, řekl jim. Teprve pak jej William, Eileen a Nana následovali dovnitř. Prošli chodbou, které nevěnovaly pozornost. Jejich oči byl hlavní prostor katedrály. Jenco do něj vstoupili, zalili je úžas nad krásou a zároveň jednoduchostí této budovy. Na konci rozsáhlé síně se zvedaly tři schody, vedoucí ke dvanácti vyřezávaným křeslům. Na, pro... Na, protějším... Na prostředním seděl starší muž zahalený do lesknoucího se modrého sukna, Vedle něj seděl muži, seděli muži o něco mladší, kteří měli sukna zelená a na krajích muži se žlutými hábity. Jen vedle muže uprostřed bylo jediné volné místo po jeho pravici. Vážená rado, přivádím tři mladé lidi jako jedny z mála těch, kteří se šli ukryt dál než za hradby hlavního města. Prosím, vyslechněte jejich příběh. William se mírně uklonil. Vyčkal, až bude vyzván k tomu, aby promluvil. Nože, mladý muži, povyprávěj nám o vaší cestě. Vyzval ho radní v modrém. William, který byl velmi sečtělý absolvent školy v Dajdeji, věděl, jak se přesně a jasně vyjádřit. Vyprávil o dobrodružstvích, které prožili se svými sestrami na cestách z Anterpy, trvajíc necelý měsíc. Když dokončil vyprávění, které zkrátil o nepodstatné skutečnosti, znovu se uklonil. Děkujeme, pronesl radní. Ve chvíli, kdy se chtěl vypravěč vrátit na úroveň svých sester úkrokem dozadu, byl nečekaně znovu tázán. Jaké je tvé jméno? William Greenberg, pane. A tvé sestry? Aileen a Nana Greenbergovi, můj pane. Děkuji vám třem. Nyní můžete odejít. Mistr Asen vám ukáže, kde budete bydlet. Všichni čtyři se poklonili a odešli ze sálu zpět za pruhem světla pronikajícím dovnitř. Pojďte. Ukážu vám, kde budete spát. Výbídli je mistr Asen. Vstoupili, vydali se po levé straně katedrály cestou nahoru k malým, ale od pohledu útulným obydlím. Stoupající dlážděná cesta s několika zatáčkami je dovedla k malému domku. Vypadal, že už přečkal nejedno zimu a přestál mnoho bouří, i přesto však působil bezpečně. Vstoupili dovnitř, kde je čekalo milé překvapení. První je opoutal kamenný krb v zadním rohu místnosti, před kterým stálo pohodlně vyhlížející křeslo v červené barvě. Na krbové řím se bylo několik použitých svících na kovových stojanech. Nad krbem vysel nejasný abstraktní obraz krajiny. Vedle byl prostor pro vaření kamna a kuchyňský kout na přípravu lehkých jídel a teplých nápojů. Hned před dveřmi byl stůl slavící uzdi a dvěma, za, dvěma židlemi zády ke krbu. Vedle vstupních dveří se otevíraly druhé dveře, vedoucí zatím do neznáma. Dvě malá okénka, jedno u stolu a druhé kousek od krobu, s výhledem na krásnou barevnou louku, nově ne, nové obyvatele nadchla. Vítejte v mém domě, řekl Nord. William byl v duchu překvapen ještě víc. Budu bydlet pod jednou střechou se, se samotným mistrem Asenem. Prošli dveřmi, které vedly do neznámé stinné chodby bez oken. Minuli dveře hned naproti vchodu do úzkého prostoru. Mistr je zavedl ke dveřím druhým. Tady je váš pokoj, prozradil. Ustoupil, aby mohli muž a dívky projít dovnitř. Byla to malá světnička s jednou větší a jednou menší posteli. postelí. Stála zde také šatní skříň. Dvě okénka s výhledem na les poskytovala světlo každému koutu místnosti. Děkuji vám z celého srdce, mistře. Zbytek dnes se rozhodli strávit procházkou po táboře Atalien. Alien a na ně se okolí moc líbilo. William z jejich očí poznal, že se na chvíli přestali trápit tím, jaké je to teď asi v Antarpě. Byli pryč už skoro měsíc. Za celou dobu nezaslechli jedinou zprávu nebo aspoň vzkaz od někoho ze severu. Vrátili se těsně se západem slunce unavení podnech na cestách. Nord jim připravil večeři, po které je poslal brzy spát. Jsme bezpečně v táboře rytířů Atalian. Podaří se mi pomocí zachránit Deuran před nebezpečím? Kudy povedou další kroky mého života? Ptal se William před usnutím. Jsme v táboře Atalian a podle toho, jakým způsobem jsem. Tehdy před těmi 14 lety popsal celé to obydlí, ten domeček a, a tu hlavní katedrálu, tu síň, a že tam je knihovna, kovárna a tak dále, vypadá brána celé město, tak je vám asi jasné, že nějaký čas na tomhle místě. Pobydeme. A je to tak, můžu vás na to rovnou připravit, v tajném táboře rytířů Atalien strávíme spoustu času téhle knihy a v jeho blízkém, anebo i docela dost vzdáleném okolí nemusíte se bát, že se budeme pohybovat mezi dmi a tam se bude něco řešit naopak. V táboře budeme víceméně s Williamem přespávat a řešit některé základní věci, ale jinak bude hodně pryč, takže je to takový záchytný bod, kam se teďka bude náš hraničář budoucí blížit. A proč říkám náš budoucí hraničář? No, protože kapitola další, kterou si dneska přečteme, tak se jmenuje Hraničářem. William se zrovna otočil v pohodlné posteli, když ho probudil hlas. Vstávej, jdeme trénovat. Venku byla ještě tma. Z cest uvyklý William se rychle ry, probral. Vyskočil z postele, oblékl si šaty a tiše vyšel z pokoje. Tvoje sestry se o sebe dokáží postarat sami, Všechno jsem jim nachystal, prozradil Nord. William byl vyzbrojen lukem a toulcem na zádech. Studené uličky tábora je vedly k hlavní bráně, která mířila ke strašidelnému lesu, jimž předešlý den přijeli. A jednou se mu zdál mnohem méně temný. Pro Atalience působilo přátelsky. Ukaž, co se naučil, když jsem byl pryč. Vyzval mistr svého žáka a ukázal na strom. Během chvilky stál William v koruně opřený okmen a rozhlížel se dokola. Teď, zavolal Nord. William i hned natahoval ruku pro šíp, zatímco už měl vybraný cíl, po kterém chce střílet. Vypustil šíp ve chvíli, kdy se připravoval ke skoku. Vyrovnal doskok a hned mířil a vybíral další cíl, zatímco zakládal šíp. Něco vystřelil, už letěl vzduchem dál. Nevnímal, zda se trefil nebo ne. Pokračoval, jak nejrychleji uměl. Další větev, kterou si vybral, byla výš. Vypadala pevně na to, aby ho chvíli udržela. Přeskočil na ní s jistotou, ale u kmene začala praskat. Střílej při skoku na další větev. Zaslechl hlas uvnitř sebe. Neváhal ani vteřinu. Založil šíp, zatímco se odrážel od praskající větve neměl dost času, aby stihl zamířit i vystřelit. Vypustil šíp ve skoku mezi zlomeným pahýlem čímž ze, čnícím ze stromu a silnou zdravou větví. Nestihl, se na ní však dosko, nestihl však na ní doskočit podle plánu. Musel se zachytit rukama. Udělal kolem větve obrátku, čímž si na ní vyskočil z druhé strany. Vytáhl další šíp, který jen o malou chvíli později už hledal svůj cíl. To už ale William stál na místě, odkud se střelbou začínal. Obratně se šplhal dolů za mistrem dolů. Obratně se šplhal dolů za mistrem. To nebylo špatné. Víš vůbec, kam si střílel? Zeptal se Nord. Až teď se William rozhledl okolo. Zjistil, že šípy jsou zaryté a hluboko do podlouhlého tvaru na všech čtyřech světových stranách okolo nich. Náhle Nord neočekávaně zautočil na Williama pěstí. Ten obratně ráně uhnul. Rychle se připravil na souboj, když na něj mistr zautočil po druhé. Pochopil, že půjde o další zkoušku. Opětoval útok, aby se mohl v zápětí snadno krýt. William se rozhodl po úspěšné obraně vyzkoušet chvat, jimž by mistra srazil na zem, ale Nord to čekal a ranou do hrudníku jej srazil sám. William se nevzdal a, z, a ze země mu podrazil nohy. Nord však tento zásah obratně vybalancoval. Dobře, teď mě předběhni, zavolal Nord a rozběhl se lesem. William ho i hned následoval. Držel se mu dlouho v patách, ale začal mu docházet dech. Vzpomněl si na zásah do hrudníku, který mu nyní bránil k plnému využití dechu. Mistr mu nakonec zmizel z dohledu mezi zelení hustého lesa. Máš na čem pracovat, poznamenal Nord, když William doběhl o malou chvilku později než on sám. Teď ti domů, vrátím se až večer, mám ještě důležité vyřizování. William unavený a z krátkého souboje zbytý se vracel do domku. Vstoupil do uklizené světnice. Rozhlédl se po lesklé podlaze, která věrně odrážela denní světlo. Krobová římsa vynikala tmavě lesklou barvou, zatímco stůl si uchoval matně světlý nádech. Z někdo odklidil nános popela, který ještě včera přeparával přes okraj. Nano, Eileen, kde jste? Tady uklízíme pokoj, zavolala Nana, když mu běžela naproti. Byl si cvičit? Ano, byl, odpověděl bratr, když se začal náhle smát uvědomil si, že vážně neměl mnoho šancí. Skákat po stromě, bojovat se zkušeným rytířem a utíkat několik mil lesem není samo o sobě snadné. Nord byl odpočatý a navíc útočil první. Vyběhl s náskokem, když ještě William ležel na zemi a navíc jej omize, omizila rána do hrudníku, která zabraňovala plnému přístupu vzduchu do těla. S úlevou si přiznal prohru. Usedl ke stolu. Odpočíval po raním zápřahu. Dopoledne pomohl sestrám zvednout nebo posunout těžký nábytek, aby mohli vše do detailu pouklízet. Odpoledne mu to však nedalo. Vyšel z domu směrem k bráně. Musím to přece zvládnout. Poprosil jednoho mladíka, který cvičil s dřevěným mečem u brány, aby šel s ním. Vysvětlil mu, co bude potřebovat a on souhlasil. William odstřílil své nastromě, stromě, šplhal dolů a dal se s mladíkem do souboje beze zbraně. Byli si rovnocenými soupeři, ale nakonec William dostal stejný zásah do hrudi, jako dopoledne. Mladík se rozběhl podobnou trasou, jako Nord. V lese se docela vyznal. Už tady asi nějaký čas žije, napadlo Williama, když ho pomalu stíhal. Nakonec si však mladý muž ukázal odpočetější a zvítězil. U brány byl první. William jej doběhl a stěžka oddechoval. William! Greenberg! Deren! Valmar! pevně si stiskli ruce na znamení přátelství. Poděkovali se za zábavný trénink a rozešli se každý svou cestou. V domě s výhledem na barevnou louku dostal dobře najíst, aby se posilnil. Zbytek odpoledne se rozhodl strávit s knihou, kterou našel v mistrově knihovně. Dokonce našel i své příběhy o Siru Golfínovi. Vzpomínka na Anterpu, která byla rychlejší než blesk, zmrazila jeho úsměv. Snažil se na rodinu ve, snažil se na rodnou ves nemyslet, což se mu částečně podařilo, když se začetl do zajímavého svazku. O necelou hodinu později zvedl svůj zrak. Vyrušilo jej zavrzání dveří, které znamenalo návrat mistra. Dobrý večer, pane Asene, pozdravili dívky. Dobrý večer, mý milí hosté, odpověděl. Nachystali jsme vám večeři, pochlubila se Nana. Mistr se s díky posedil ke stolu, kde ho čekala výživná polévka. Nord ji pomalu snědl a pak se přemístil do křesla u krbu. Díval se do ohně a přemýšlel. Ozvalo se zaklapnutí knihy. O krátkou chvíli později stál William vedle Norda s otázkou na jazyku. Mohu s vámi mluvit, mistře? Jestě, co bys rád věděl, odpověděl Nord, aniž by odpoutal svůj zrak od ohně v krbu. Co se děje s Anterpou? Mají v moci pán Lordeonu, Goren. A co je s našimi rodiči? Naši pozorovatele mají zprávy o tom, že lidé musí tvrdě dřít pod velením nepřítele. Většina však žije. William se posadil na parapet u okna. Společně s mistrem se díval do plamenů ohně v krbu s tmavou římsou. William si uvědomil, že tento pokoj v sobě nese jistou magii, že má v sobě něco obtížně pojmenovatelného, něco, co sem vnáší nord. Oči se mu zaleskly v záři plamenů, když je těše pozoroval. Máš raději luk nebo meč? Přírodu nebo bojiště? Zeptal se Nord. William se zamyslel. Nejprve otázku nechápal příliš jasně, ale nakonec si vybral. Luk a přírodu, mistře. Nabízí mnoho možností. Příroda je laskavá, je to, je to naše matka. Chtěl jsem vědět, zda budeš hraničář nebo šermíř, odpověděl Nord. Potom popřál dobrou noc žákovi a jeho sestrám, které byly u sebe v malém pokoji. Zavřeli se za ním dveře. William zůstal v hlavní světnici sám. Pozoroval plameny v ohni, jak se proplétají, kvetou, v pomíve květiny, které se hned vytratí. Nakonec byly v krbu jenom červené uhlíky, ale ty už nikdo nepozoroval. Obyvatelé domu snili své sny v postelích. Už se musím po půl hodince napít. Už se nám tady rysuje, že William bude hraničář. Kdo je to hraničář a co dělá, bude vysvětleno dál. Nebojte se, nemusíme do toho teďka sklouznout. A zároveň tady vidíme jistý charakter Norda, který se bude potom víc a víc, řekněme, projevovat. A to je sice to, že on toho prostě moc nenamluví. Má to spoustu důvodů, proč to tak je. Některé v knize budou malinko naznačené, ale spíš ne, je to takové, že na pozadí cítíte, že to prostě neměl nikdy moc lehké a spíš mlčí a spíš v tom druhé nechává, než aby byl nějaký super vyřečený. <laughs> ale zároveň vám můžu prozradit, protože zrovna v tuhle chvíli, kdy, ne, nic vám neprozradím, nechám to tak, nechám, nechám to tajemství, ať funguje a, a vy se k tomu jednou doposloucháte, ne v této knize, v jiné knize, ale doposloucháte. William se probudil ještě dřív, než ho přišel mistr vzbudit. Tiše se vyplížil z pokoje, aby nerušil odpočívající sestry. Zamířil do hlavní světnice, vzal si luk a šípy na záda. V tu chvíli se objevil mistr. Společně vyrazili k lesu. Máš li rád přírodu? Musíš o ní vědět všechno. Kde tady kolem sebe najdeš Dion? William se rozhlédl a bez váhání ukázal na mech rostoucí opodál. Co je Diona? William se usmál a na kratičkou chvíli se vrátil vzpomínkami ke škole. Je to období, kdy je Jelen v říji. Vysvětlí pojem Andera. Je to období v létě, kdy dozrávají ovocné plody nejrychleji. Nord musel skrytě přiznat, že byl William dobrý student. Stále mířil hlouběji do lesa. Nord mu zavázal oči. Zavedlo ho ještě dál mezi hustě rostoucí doby, kam se za dva dny pobytu ve městě jistě nedostal. Zamotal ho dokola a sundal mu pásku z očí. Světové strany, řekl Nord a poodstoupil. Hm, je tu temně, pomyslel si William, když se podíval na oblohu. Sever je tudy, ukázal rukou mezi temné stromy. Bylo sice zataženo, ale mech na, kme na kmeni mu poradil. Budeš dobrý hraničář. Nord mu pohlédl dlouze do očí. Hlas měl tichý, ale přece s náznakem radosti. V očích se mu zalesklo a na chvíli se zdálo, že se hluboce zamyslel. Naučím tě, jak v přírodě přežít, jak být neviděn, jak s její pomocí uzdravovat, jak s ní komunikovat. Pro získání dovedností hraničáře budeme hodně cestovat, aby poznal různé typy krajiny, aby se dozvěděl, co čekat od různých druhů lesa, pustiny nebo cest. Na to se Nord otočil naspět k táboru. William si ještě chvíli užíval tajemné místo mezi stromy a pak jej následoval. Při návratu si zopakovali včerejší trénink. William byl o mnoho obezřetnější, aby stejně nevy, ale stejně nevyhrál. Netížilo ho to. Věděl, že na sobě bude pracovat, aby jednou zvítězil. Nord stejně jako včera zmizel směrem ke katedrále, nebo jak ji tady všichni říkali, velké síni. Zatímco Will se vrátil domů se sestrami. Vstoupal po dlážděné cestě vzhůru, kdy zaslechl hlas. Zdravím tě, William Greenbergu. Překvapení se otočil, aby přiřadil hlas patřičné osobě. A ah, Deren Valmar s úsměvem pronesl budoucí hraničář. V tu chvíli se jeho plány změnily. Seběhl dolů a až nyní si svého nového přítele pořádně prohlédl. Byl skoro stejně vysoký jako on. Měl světle hnědé vlasy pod ramena, světlé oči a bledší pleť. Postavou byl silnější než William, což potvrzovalo jeho slova o tom, že se chce stát šermířem. Ti bývali statnější než hraničáři. Pocházel z oblasti u jezerních měst, která ležela několik dnů na západ a severně od tábora. Chvíli se společně procházeli, povídali si a bylo jasné, že se oba s Atalienem zblízka teprve seznamují. Ještě nevěděli, kde co najdou a kromě sebe a svých mistrů neznali žádné další obyvatele. Vypadá to, že se budeme doplňovat, řekl William. Jak to myslíš? zajímalo Derena. Já budu hraničář. To je ale náhoda. První, koho potkám, je budoucí rytíř Atalienu a k tomu ještě hraničář. Někdy se zdá, že náhody neexistují, zasmál se William. Později se rozešli každý do svého domova. Noc měla přijít, co nevidět. Doma čekala Williama večeře od sester. Williame, řekl tiše Nord, který seděl u stolu naproti. Zítra pojedeme hlouběji do lesa. Naučím tě další důležité dovednosti hraničáře. Odjedeme za svítání. Jak dlouho budeme pryč? Počítám, že několik dnů, odpověděl Nord, než zmizel do svého pokoje. William se nadechl, aby sestrám sdělil, že budou v táboře krátký čas sami, ale Eirin ho zastavila slovy, my už to víme, Nana se začala smát. William, v sobě, William po sobě uklidil ze stolu a zamířil do kovárny, aby nabral šípy do zásoby napěchoval si celý toulec, ale téměř polovinu šípu si schoval do zálohy na svém sedle. Jídlo a vodu si nechal raději hned, nachystal raději hned, aby ráno nemusel spěchat. V Nordově domě si připravil výbavu a na doporučení i teplé oblečení. V hlubokém lese bývá zima. Vzpomněl si na jednu z minulých lekcí, kdy Nord vysvětloval, jak se ve kterých krajinách loví. Když byl konečně připraven, rozestírala se okolo temná noc. Sestry si šly se zíváním lehnout. William se s ním rozloučil, ale spát ještě nešel. Zůstal sedět ve světnici u krbu. Pozoroval plameny ohně, jak svými lehkými jazyky hladí rozštipnutý kousek dubového dřeva. Do nočního ticha se ozývala hudba větru, který se proháněl po střechách chalup v táboře. Ševelení doplněné praskáním dřeva uklidňovalo mysl. Na Vliema doléhal šepot přírody, která se těšila na jeho přítomnost v táboře Atalian. William si vzpomněl na krátký úryvek z legend Atalian, který četl doma před více než měsícem. Pološeptem si zopakoval hlavní myšlenku. Láska dělá lidi schopnými. Podíval se ven oknem mířícím na západ. Láska k sestrám a jejich láska k němu je dovedla až sem. Za mohutné zdi tábora Atalian. A to byl teprve začátek toho, co měl dokázat. Tady se na chvilku zastavíme. Když jsem tu knihu psal, tak tohle byla myšlenka, která mi, která mi, která mi úplně svítila v hlavě, v srdci, úplně ve mně, úplně mnou, úplně mnou procházela a to je Láska dělá lidi schopnými. Když něco opravdu milujeme, nebo někoho, tak jsme schopni dokázat obrovské věci. Láska je, láska je obrovský zdroj energie, obrovský zdroj síly a i v zdánlivě šílených, nepřekonatelných, hrozných situacích láska je to řešení. Láska hory přenáší. To torčení není nadarmo. To je o tom, že když člověk opravdu něco miluje, tak je schopen ujít, projít celý svět, aby, aby něco dokázal, někomu pomohl, něco změnil, něco, něco, něco mohl udělat. Takže pamatujte, láska dělá lidi schopnými. Milujte něco ve svém životě tak silně, že vás to uschopní dokázat velké věci. A to, co tady je řečeno pro Williama, potom bude platit i pro vás. A to byl teprve začátek toho, co měl dokázat. A to byl teprve začátek toho, co vy můžete dokázat že se napiju, než budeme pokračovat. Ráno s mistrem vyrazili jižní branou. téměř i hned jim korony stromů vytvořili střechu nad hlavami. Pak už věli hlouběji do lesa ležícího východním směrem. Cesta tudy vedla poměrně udržovaná, i přestože se les zdál být temnějším a vlhčím. Vzduch se tady skoro přestal hýbat a to byly pouze necelého půl dne od tábora, tento les tady stojí snad od počátku světa. Váže se k němu mnoho mýtů z časů dávno minulých, ale i několik příběhů z času současných, říkal Nord. Jeho hlas se odrážel od stojícího vzduchu ke kmenům stromů, kde se tisíckrát rozezněl v každé skulině kůry. Naše doba je temná. Stojíme na konci písně, ale stále netušíme, jak skončí. Znám jednu, která konec také nemá. Nebuď, nebudu ti ji však zpívat ale vyprávět. Za časů stříbrného meče, kouzelných kamenů, v bílém městě řeka teče, vypráví kousky příběhů. Poslední a možná první stanul na konci dnů. Postavil se většině po boku dávných hrdinů. Mnohé bolestné překonal, s láskou k životu bojoval. S vědomým královským ke konci časům nejistým. Dnes se stříbro leskne na lukách v bílém městě. Nikdo ho už neviděl, o živém ani mrtvém neslyšel. Nord se na chvíli odmlčel, aby nechal doznít účinky písně v tajemném lese. William se chvíli soustředil, protože tahle slova ještě neznal. Chtěl něco říct, ale dal tomu čas. Cesta se chvíli klikatila, chvíli stoupala, než se opět uklidnila. Večer po mnoha mílích, které nechali za sebou, se zastavili. Rozhodli se rozložit tábor, aby měli chvíli ke cvičení. William byl tvrdě zkoušen ve všech dovednostech. Dlouhé hodiny trávili soubojem bez zbraně, aby měl mistr jistotu, že se žákovi základní postupy dostanou pod kůži. I když se William zdal vyčerpaný po dlouhém namáhavém souboji, mistr ho poslal střílet z luku. Když vystřílel již, nekoneč, již několikátý toulet šípů do připravených terčů, zastavil se, aby se mohl napít. Tohle může být skutečnost, že ano? zeptal se. Boj je otázka života a smrti, řekl Nord. Trénuj, abys vydržel co nejdéle proti mnoha nepřátelům, abys věděl, že i když máš pocit slabosti a bezmoci, dokážeš se přimět k dalšímu výkonu. Není to zdaleka jenom o tělesné výdrži, ale i o výdrži vnitřní, která vede naše šípy a meče. Rytíři Italien jsou především rytíři citu, spravedlnosti a odvahy. William se naložil další šípy do toulce a znovu se rozběhl vyšplhat na další strom. Z rukávu mu kapal pot, jak byly nasáklé. Vlasy měl splihlé a přilepené na tvářích, ale v očích měl stále ještě dost síly k tomu, aby mohl pokračovat dál. Celé další tři dny se William učil poznávat bylinky, rostliny a zvěř z hlubokých lesů. Získával důležité dovednosti hraničáře, které jsou tichá chůze, být neviděným a neslyšeným, stopování zvěře, anebo přežití jenom pomocí toho, co je v lese v jeho dosahu. <těk> Prozradím vám, a to víte jenom vy, protože posloucháte tuto audioknížku, že ta báseň, která tady zazněla, ta píseň, o které kterou vyprávěl, tak je z mé jiné knihy. Je to vlastně víc, co je to zkrácená verze mé jiné fantazy knihy. A jednou, až se k ní dostaneme jako audioknize, nebo si ji třeba přestete, tak vás to trkne, tak vám to dojde. Uslyšíte tam ty momenty stříbrné, jak to tam přesně je, stříbrný meč, bílé město, a pak to tam je, postavil si většině po boku dávných hrdinů. To jsou všechny momenty, které uslyšíte a poznáte je. Tak třeba, třeba jenom vás tak si, jasně, to bylo v Atalienu, to bylo v Atalienu, tato píseň, jasně, tahle kniha je vlastně zkrácená báseň v Ta píseň, co jste tenkrát vyprávěl, může být o komkoliv, řekl William poslední den před odjezdem zpět do tábora. Mort se zahleděl do korun stromu, kde ve vysokých větvích prosvítaly malé ostrovky světla. Ano, je to píseň, která je mezi námi již dlouhý čas. Ani jednou se nezměnila, ani jednou se nezměnila, jako se upravují jiné písně. Je v ní to, co víme, že je uvnitř nás všech. Síla změnit běh světa. O celou hodinu se ozval dus kopit, a tím tajemné místo zase utichlo. Stojatý vzduch se nechal odvát kus dál projíždějícími koňmi. To je počasí, řekl si William, když se kolem poledne spustil déšť. Není nic lepšího, než se učit hrančářskému umění za těchto podmínek. Temno na dva dýchalo ze všech stran. Navíc ještě přibyly zvuky, které se kdekoliv jinde v Deoranu nedali slyšet. William měl stále jeden šíp v touci povytažený a luk připravený v ruce. Nastal večer po dalších hodinách strávených nad stopami zvěře, které musel William s největší přesností určovat. Nord mu vysvětloval, jak se vyvarovat možných chyb pomocí stop drápů a délky kroku rozdělali malý oheň a najedli se. Beze slova pozorovali okolní les, jak se chystá na vlahý dotek měsíce. Dnes začnu se stráží já, vystřídáš mě po půlnoci, rozhodl mistr Asen. William soustředěně pokýval hlavou a ulehl ke spánku. Je čas, uslyšel mistrův hlas, když s ním zatřásl, aby se vzbudil. William se posadil ke stromu u ohně směrem na západ. Přihodil do ohně jednu z nachystaných větví, které měl po ruce. Do drobné odřezky začaly rychle hořet. Byl se rozhodl zavřít oči, aby chvíli meditoval. Vnímal okolí, sledoval ve stišené mysli, co se děje. Náhle se ozval zvuk, který zlověstně prolomil bránu ticha. Křup. Vlím zbystřil. Otevřel oči, ale nepohnul se sevřel pevně svůj luk a vyčkával. O malou chvíli později se ozval další, ale mnohem jasnější krok. Ten někdo byl velmi blízko od jejich osvětleného noclažiště. Střílej! Ozval se hlas, který mohl slyšet jenom William. Hraničář rychle vstal, založil šíp a vyslal jej směrem k místům, kde se kroky ozvaly naposledy. Zasvištění šípů zmizelo ve, tvě, ve tmě. Ostrý výkři, výkřik prořezal tmu, která dosud ve třelce halila. William rychle hodil toulec na záda. Založil další šíp, aby jej mohl v případě nutnosti vyslat do stejných míst. Ozvalo se už jenom zachropnění a žuchnutí na zem. William byl napjatý jako struna. Krev se mu rozproudila jako divoká řeka. Zetmi se ozvalo ještě pár těžkých nádechů, které náhle ustaly. Prapodivné ticho se rozprostřelo lesem okolo nich. Ozvalo se zasyčení meče. Nord již stál po boku žáka, aby jej bránil před náporem nepřítele na vzdálenost Čepele. Když se další chvíli neozývaly žádné další zvuky, vzal Nord z ohně větev. Posloužila mu jako pochodeň na prohlídce míst, kam letěl šíp jeho žáka. Nedaleko světla ohně ležel skřet se šípem trčícím z hrudi. V ruce Křečoviče svíral tesák. Tenhle si s námi nechtěl povídat a jistě není sám, řekl mistr, když si bě k zběžně nepřítele prohlédl. Williama polilo horko a hned v zápětí chlad. Vylez na strom a krýmě dostal rozkaz. Zatímco lukostřelec šplhal na strom, mistr sám přiložil většinu nazbíraného dřeva do ohně. Kruh světla se tím o mnoho kroku rozšířil a William měl větší možnost a přehled o tom, kam bude muset střílet a posílat své smrtící rány. Mord se ukryl do stínu stromu, který mu sloužil jako obrana před případnými střelci. William měl založený šíp v tětivě. Stál na stromě skrytý stínem mohutné košaté dubové větve. Bylo nepříjemné ticho, které však dávalo znát, že je něco nebezpečného ve větru. Ozval se křik a dusot několika párů nohou. Při nejmenším deset nepřátel se hrnulo z kopce. William natáhl tětivu a zhluboka se nadechl. Povolil prsty, aby mohl o malou chvíli později znovu střílet. Šíp zmizel ve tmě a hned za ním další. Tři rychlé střely následovaly hned po sobě. Hluk se stále nepříjemně blížil k hranici světla jejich plápolajícího ohně. Stále nebyl znát přesný počet ani síla nepřátel. Nord čekal v temném stínu tak, že ho nebylo skoro vidět. William se rozklepal strachem, jak celá situace dopadne. Silou mysli se však donutil k dočasnému klidu. Dusot se blížil. Už tu byli. Skupina skřetů se vyrojila proti nim ve světle ohně. Další rychlý šíp ze stromu zasáhl prvního příchozího. Trifl skřeta do ruky, takže upustil šíp, štít ale běžel dál. Tětiva se rozezněla hned v zápětí, když vyslala ostrý hrot do krku jiného nepřítele. Nepříjemně vyhlížející stvoření se skřikem svalilo k zemi. Nord se napřáhl k prvním útoku, který nepřátelé málem donutil utéct. Lesklá čepel odrazila září ohně rudě a červeně. Hned další skřet byl svalen k, zemi šípem. Nord mezi tím odrazil nepřátelé, kteří proti němu stavěli štíty ve strachu, aby nedopadli jako jejich předchůdci. Mr. Asen, se Asena sevřela u stromu bariéra štítu, kterou těžko prorážel, prorážel, i když mu William vydatně pomáhal. Střelec se snažil najít skulinu mezi štíty, aby Nordovi vytvořil trhlinu, kterou by se mohl prosekat ven. Brzy se dvojici podařilo skřety zneškodnit. To však ještě neměl být konec bitvy. Ozval se další křik. Skopce proti ním vybíhala další skupina. Videm sáhl ne pro jeden, ale rovnou pro dva šípy, které střílel do tmy směrem k dusotu těžkých nohou skřetů. K Nordovi dal, dobíhali další nepřátelé, které odráželo hlava hlava. Stál zády k silnému dubu, který mu poskytoval ochranu před napadením zezadu. Zbývalo ještě šest skřetů z druhé vlny nepřátel, když si William všiml temné postavy krčící se za stromem. Nepřítel se snažil dostat k Nordovi z jiného úhlu. Byla velmi malá šance, že by se William trefil. Musel by mířit mezi Norda a strom, kde byl prostor sotva na jílec meče. Rychle se rozhlédl a hned se rozhodl pro jinou možnost. Založil šíp do tětivy ke střelbě. Mezitím se připravil ke skoku na další větev, která byla blíž k bitvě u vedlejšího stromu. Skřet se již napřehoval ke konečnému rozhodnutí nad Nordovým životem. William sotva doskakoval na větev, když vystřelil. Neměl ještě pevnou půdu pod nohama. Musel mířit s přesností zkušeného hraničáře. Šíp letěl směrem k mistrovi. Williamovi se orosilo čelo ledovým potem. Dopadl na větev, odkud pozoroval výsledek riskantního počínání. Svist a křáp ozvalo se těsně po sobě. Hrod šípu se zaril hluboko pod tenké brnění nebezpečného skřeta. Ten padl k zemi mrtev. Bylo to ve stejnou chvíli, kdy Nord pobyl zbytek nepřátel, kteří se přihnali ve druhé vlně. V temném lese se opět rozhostilo ticho. Jste v pořádku? ptal se William. Ano, odpověděl mistr, který se ještě rozhlížel po okolí. Chvíli čekali, zda se na ně vyřítí další skřeti, ale nikdo už nepřišel. Jen mnoho pobytých, ať mečem či lukem, leželi na zemi. Počínal si obratně, ale příště buď ještě o něco rozvážnější, řekl mistr, když vytahoval z ohniště hořící větev, ze které během krátké chvíle vytvořil pochodeň. Zamířili nahoru do kopce, odku, odkud se střetí s bojovými vykřiky vynořili. Za horizontem zahlédli slabé světlo ohně. Mohlo být od jejich tábora necelou míli. S připravenými zbraněmi se blížili k jeskyni, která se začínala rýsovat mezi stromy. Blížili se neslyšně, aby nespůsobili žádný další rozruch. Nord se zaposlouchal. Už tam nikdo není, byl si jistý. Vstoupil do jeskyně, která rozlohou připomínala menší stáje. Bylo zde místo pouze pro skřety, které pobily, jejich náčelníka a spoustu harampádí. Nord se začal prohrabovat věcmi. Rozhrno, rozhrnovali je klackem, aby se jich nemusel dotýkat, protože vypadaly špinavě a páchly. Musela to být skupina, která se odtrhla od skřetů z jižního lesa. Bývali neškodní, ale tihle byli jiní, jako kdyby je hnalo něco horšího. Pak jsme necítili po větru Mít, eh, Míří přesně na druhou stranu od našeho stanoviště. Rozvíjel úvahy Nord. William mu přestal věnovat pozornost. Až teď, se mu sice, až teď se mu sice sklidnil tep, ale silou vůle vyvolaný klid se rozplynul. Rozechvili se mu ruce. Já, já jsem zabil. Byl to zcela nový pocit, který se nepříjemně zžíral pod, zažíral pod kůži. Procházel každým svalem. Cítil se jinak než kdykoliv dřív. Cítil se hlavně mizerně. Na jednu stranu byl rád, že bitvu on i mistr ve zdraví přežili, ale na stranu druhou měl pocit, že nebylo správné vzít někomu život, ať už byl jakýkoliv. Vysvobozen byl z tohoto uvažování až o chvíli později Nordem, který ho poklopal na rameno. Vrátíme se do tábora ještě teď v noci. Není bezpečné tady zůstávat. Rychle se zbalíme a pojedeme. William pokýval souhlasně hlavou. No, Williamova první srážka s tím, co ho čeká a spoustukrát v této knize se ještě ukáže. A to je souboj. To je souboj o život. O život svůj, o život někoho blízkého a nutnost někoho zabít. Tentokrát to byli skřeti, protože je hlavně nepřátel, nepřátelé jsou lordeoni, tak pravděpodobně se střetne i s nimi. A asi to nebude úplně lehké. Do tábora se vrátili v poledne následujícího dne. Byli unavení, ale cesta šla nakonec snáze, než očekávali. Půjdu pod hlášení, zatím jdi domů, řekl Nord. William se sužován svými výčitkami doklopítal do domu. Sestry mu připravili jídlo a on jim vyprávěl, co se v lese přihodilo. Na nás Elin během vypravování tajili dech. Byli zcela v úžasu z toho, co jejich bratr dokázal, jaký je hrdina. William s nimi však tento pocit nezdílel. Neslyšel odpočinout, opláchl se venku vodou, aby směl trápení a únavu z cest. Čistý si lehl do postele a přemýšlel. Být hrdinou je zvláštní pocit. Když je vzpomenu na syra Golfína a čím si musel projít, vidím, že se nemusí Vidím, že se nemusí být vždy tak, že nemusí být takové pocity, jako je o nich vypravováno. I on někdy začínal a možná se cítil úplně stejně, jako se teď cítím já. Kam vede cesta světla? Ptal se sám sebe. Začíná v úplné tmě? To je zajímavá úvaha a nechám vás u ní chviličku. Kam vede cesta světla? Začíná v úplné tmě? Spánek však všechny šedé obrazy o zářené slabě oranžovou barvou ohně neodnesl. Uviděl tvář skřeta, kterému jeho šíp prorazil brnění. Viděl jeho postavu padat s křikem k zemi. Probudil se udýchaný a spocený. Bylo ještě odpoledne, které se ubíralo k večeru. Mistr si ve světnici četl knihu. Mistře? Zeptala se tiše. Ano, William, co tě trápí? Trápí mě, jak jsme pobyli ty skřety, řekl na rovinu. Bylo mu z toho slabo, cítil se nepříjemně, jako by provedl něco nečistého. Nord se na něj chvíli díval. Rozumím ti, jsi citlivý, byl to poprvé, co tvůj šíp zasáhl něco jiného než strom nebo terč. Ale takový je život hraničáře. Ještě, ještě se potkáš s mnohem hlubšími a temnějšími pocity, než je tenhle. I přes slova mistra se necítil lépe. Vzal si knihu, která měla utišit nepříjemné hlasy v jeho nitru. Po necelé kapitole zjistil, že se příběhu vůbec vědomě nevěnuje. Ani meditace mu nepomohla. Nádech a výdech byly ty poslední věci, kterých si byl schopen všímat odešel z domu za zapadajícím sluncem. Toho dne neběhal, toho dne nabíhal ještě spousty mil a vystřílel mnoho toulců šípů, než se rozhodl vrátit zpět. Svítila luna, když se William vracel domů. Ve chvíli, kdy spatřil věže tábora, poznal i svůj vnitřní klid. Z nejvyšší věže, věže zářily modré paprsky magického světla. Je to oslava nového měsíce, obřad, který rozsvítí všechna okna modrým světlem na přivábení dobrých zítřků, Poznal William podle popisu z legend Italian. Procházel ulicemi tábora, blížil se k domu z druhé strany. Vyšel na kopec, který byl přesně v půli tábora. Nepřevyšoval věže, ale byl nejvyšším travnatým místem za hradbami. Posadil se na trávu se, zam se zamyšlením. Díval se na sever směrem k Daidii. Byla tma a ještě k tomu možný opar, ale i přesto William věděl, že tam hlavní město někde je. Vzpomněl si na přátele Fala a Dealu, jak se asi mají Dalin a Malen, jak je v Antarpě, kde naposledy zahledl své rodiče. Přemítal nad vším, co se odehrálo, co se děje a co ho teprve čeká. Úplněk ho pozoroval ještě část cesty, než mladý hraničář místo na kopci opustil. Ševela lesního podrostu se lehce ozýval za Williamem. Jeho rychlé kroky za sebou nenechali téměř žádnou stopu. Byl se zaběhat, aby se po ránu protáhl. Po téměř probdělé noci se cítil neprobuzený. Rozhodl se ovlažit raním chladným vánkem. Když se vracel na zpět kolem stáje, pozoroval, že, mistr ků, že mistrův kůň není v ohrádce. Hm. Jen co se vrátil domů, čekali ho sestry se snídaní. Málem bych zapomněla, vypískla Eileen. Nord ti tady nechal dopis. Sáhla do police, kde ležel přiložený list papíru s narychlo napsaným vzkazem. Vilém, William, William, odjel jsem za povinnostmi. Vrátím se nejdříve za měsíc. Postarej se o sestry a o dům. Na zadní straně máš úkoly, které bys mělo splnit. Nikdy mi nic neřekne předem, vždy mě postaví před hotovou věc. Nebyl uvnitř sebe rád William. Vrátil list a začetl se do krátkého výpisu, který mu Nord zanechal. Trénovat každý den, najít si partnera pro boj bez zbraně, proskoumat jižní cestu 10 mil východně od tábora, podat hlášení mistru Heliarovi z Velké síně. Byl spokojený, nakonec nemusel dělat nic, čemu by nerozuměl a poslední úkol vypadal dobrodružně. Partner na trénink boje bez zbraně ho napadl i hned. Mohl jim být jedině Deren, Rozhodl se ho rovnou navštívit. Jen co vyšel ze dveří, zahlédl ho, jak k němu míří z kopce dolů. Viliéme, dostal jsem úkol, že? Chtěl říct, ale byl přerušený. Já vím, dostal jsem ho taky. Obe drželi podobný list papíru v rukou od svých mistrů. Nemám tady žádné jiné přátelé, hned jsem si vzpomněl na tebe. Dáme se do toho hned, jo? Jdeme na to. To je konec našeho dnešního čtení. Seznámili jsme se s Darenem, došli jsme do tábora Atalian, seznámili jsme se s místem, kde teď bude William a jeho sestry Aiden a Nana přebývat. William si zažil, jaké to je někoho zabít, jaké to je být hraničář v praxi, kdy během stráže došlo k nějakému napadení a musel to řešit společně s Nordem. A dostal první, v podstatě řekněme, hraničářský úkol, má něco proskoumat a tam se podíváme příště dolů do komentářů pod videem mi napište, jak se vám tady tohle čtení líbilo, tady tato část příběhu, jak se vám líbí místo, kde William bydlí, jak se vám zdá a jeví tábor rytířů Atalian a napište mi, jaké to pro vás v životě bylo, když jste třeba poprvé byli někde úplně sami a museli jste se najít nové přátelé. Ať už to byl třeba nějaký dětský tábor, nebo jste se stěhovali do jiného města a šli jste poprvé do nějaké třídy, nebo poprvé do nějakého sportovního klubu. Jaké to pro vás bylo, když jste byli někde úplně poprvé a museli jste si hledat nějaké svoje nové přátelé. Napište mi to do komentářů, jsem moc zvědavý na vaše příběhy a vůbec se nestejte se rozepsat. Moc rád čtu vaše komentáře, moc mě to baví a moc rád na ně odpovídám. No, tak uh, pokud se vám zatím Atarian líbí, jsme tak ve. Na jsme vlastně straně, já se musím podívat, ať se trošku. 91 jsme zhruba. Ve čtvrtině. <laughs> Jsme zhruba ve čtvrtině celé knihy. A já budu moc rád, když budete celou audio audioknižní sérii sdílet se svými přáteli. Pokud se vám Atelier líbí a líbí se vám to jako pohád, jako příběh, jako něco k zamyšlení, filozofického, jakkoliv, vás to inspiruje, motivuje, tak sdílejte tenhle příběh s přáteli, bude se to moc rád. Zatím lajkujte tohle video, odebírejte můj kanál, klikněte i na zvoneček, abyste měli jistotu, že stihnete další premiéru nebo jakákoliv další videa na tomto kanálu, i další spousty audio knih a, a kníže, které jsem napsal. A já se na vás moc těším zase u dalšího čtení z Legend a Tarien. Zatím se mějte skvěle. Ciao.